very, very good dual purpose flatfi cow with good feet and legs, with three calves, number 21, a second calving cow, very, very good udder, high udder depth, also very good feet and legs. Takže vynikající utváření končetin oceňuje u obou dvou první. What the first number? 29. Takže ocenění opravdu vynikající utváření končetin, velice dobrá hloubka vemene. To stejné u čísla katalogu, ta tmavá nevidím. 21? Číslo katalogu 21, opět vynikající končetiny, velice dobré vemeno. And number 25, cow, she's moving very smoothly here to the ring, more in the dairy type, but a cow, she's, yeah, on the first look, pretty, pretty nice, especially the feet and legs, and also number 31 with five calves, she's also moving very smoothly here to the ring, a very good body, a very good body depth, and very, very good teeth placement for five calves. Takže oceňuje u čísla 25-31 vynikající předvádění, jak krásně chodí ty krávy, hloubku těla u obou zvířat, vynikající končetiny, velice dobré postavení struku, hlavně u té 31, na to, že je to kráva na pátém teleti, vynikající vemeno. Okay. And now you have to help me. We do the same. Takže opět bychom poprosili o potlesk a pomoc rozhodčímu při rozhodování o vítězné plemenici mezi staršími kravami. Winner cow. Number. Se stává číslo katalogu.